Jaký je Luděk jako manžel? No tak Luděk jako manžel je, no, jako manžel. Co? Ne, počkej, tak to je definice, nebo co? No, já tomu nerozumím. Ale manželky mi rozumějí. Co? No, manželky rozumějí, no. Co to znamená jako manžel? Hele, ty tomu nerozumíš, protože jsi ještě mladý, nešedivej, neschrbený manžel. Až budeš dlouho ženatel, dýl ženatej a když budeš čispilně dykobraz, tak pochopíš, že z úst manželky slovo manžel je pouze schovývavější náhrážka slova blbec. Koukám, že tleskali i manželky, ale to ale to jsem neřekla. Já vám to necpu, já vím, to jsem řekl já. A to snad někdy řekla vaše žena? Ne, i za ní jsem to musel říct. Tak já už tomu vůbec nerozumím. Já ti přeju, aby ti to co nejdýl vydrželo. No, ale drbejme dál. Tak já myslím, taková zajímavá otázka, která by mohla zajímat širokou, by byla, jak jste se seznámili, děti? Tak to bylo na Staroměstském náměstí při natáčení filmu Hodinářova svatební cesta korálovým mořem. Já jsem tenkrát dělala filmovou školu, byla jsem na Barandově na praxi jako chlapka. Já. To jí poznamenalo na celý život. Chlapku už nedělá, ale klape doma pořád. No, hlavně, že vám to klapalo hned od začátku, že jo? No tam jsem vlastně Luďkáky poprvé viděla, jak jako mistr Hanuš opravoval hodiny. Sluníčko svítilo, já se na něj dívala z dola. A on byl krásný, až to zaklapala po dechu, co? A víte, že jo, na dálku. Potom ke mně se šel dolů. To byl úlek, co? A mě ne. Ono totiž to sluníčko trochu... Co se dělá? My se doma o všecko dělíme. No to sluníčko totiž trochu oslepovalo. Yeah. Co, jaký oslepovalo? Ale chci říct, že jsem tě okouzlil svým vrozeným šarmem. Na šarm teda už si dávno nespomínám, ale pamatuju si, že mi byla zima, ty jsi mi půjčil kabát, pak jsi mě pozval na večeři. Hmm. No jo, to je pravda, to si taky vzpomínám. Teďka už platím všechny kabáty a všechny večeře. Já myslím, že ty jsi s tím blbcem měl pravdu, čo? No a přiznej si, neděláš to, Luďku, rád? Dělám, nechceš taky kabát? A víš, že jo, že já bych ho střelil a pozval bych ženu na večeři. No, ale pokračujeme dál, jak jsi to řekne? Co? Buďme drbný dál, no. Takže ty jsi půjčil kabát ženě a s takto přišedším oteplením zrodila se v srdéčkách láska, jo? Je to takhle nějak? Nejen to, Luděk mi připadal takový sympatický, takový bezbraný, milý, přítulný. Přítulný? Ona o mě mluví jak o psovi. A uměl dávat pác? Ne, to neuměl. To nevadí, to já jsem to taky z kraje neuměl. A jak mi to jde už? To je otázka praxe jenom. Neměla jsem dojem, že by mohl být šikovný v domácnosti. To muselo hodně oslepovat, to sluníčko teda. Oslepovat, člověče, viděla moje zlatý ruce, ne? Podívej. Ty jsi měl jiný, nebo tyhle, jo? A ty jsi levák? Ne, nejsi. Já myslím jako v obou stran, jako stereo. Jako, no, nebo bys, ne? To prosím tebe, řekni tady strejdovi Nekudovi, jak jsem ti spravil to šuple například. Těma rukama, jo? No, to je pravda, mně se stala taková věc, mám v kuchyni dřevěný šuplík a ten mější kryt od toho šuplíku se mi utrh. Tak jsem šla za Luďkem a říkám, Luďku, prosím tě, byl bys tak hrozně moc hodnej, mohl by si mi to spravit. On říkal, to víš, že to není problém pro něj, totiž nikdy nic není problém. Běžel dol do sklepa pro nějaký nářadí, potom přiběh do té kuchyně, chvilku tam do toho mlátil, pak mě zavolal, říkal, můžu se jí podívat, už je to hotový, jsem to spravil. Já jsem vám do té kuchyně přišla a na první pohled to vypadalo úplně výborně. Ale měl to jedinou vadu, a to tu, že já ten šuplík už nikdy neotevřu. Já to si zrovna nemusela říkat, ono v něm stejně nic není. Tak... Tohle ne, to si, prosím tě, tak tohle já nemím, já myslel ten dátej. Řekni, jak radši, jak teda, když už ne tohle, jo, tak jak je se mnou doma veselo přece. No. Mně nepřipadá, že je s tebou doma veselo. Cože? Že mě nepřipadá, že je s tebou doma veselo. Řekni je.
jak je se mnou doma veselo. A kdy? Rychle řekni, jak je veselo, nebo bude smutno. Tak teď si rychle vzpomínám, že je s Luďkem doma veselo. No, jo. Já jsem, Luděk přišel jednou později večer domů, já už jsem ležela. Luděk měl takovou nějakou veselou náladu, tak si lez ke mně. No, to co to tady... Co to tady vykládá? No tak si snad chtěl říct, abych řekla, kdy jsem byl veselo. Okamžitě si vzpomeň na něco jiného. Ale rychle. Tak třeba jednou jsem čekala na autobus. Je, to je dobrý. To je není zrovna veselé, a furt je to lepší než tamto. Autobus pochopitelně nejel. No, ale za to já nemůžu, rozumíš? Ne, pač, tam je dispečer, jo? A on třeba dlouho nevypustí nic. Ne, on zapomene. Jak se mu to nahromadí, tak aby to dohnal, tak se zastydí a pak vypustí třeba tři za sebou. No, ale za to já nemůžu přece. A najednou vám vidím, jak na křižovatku na červenou dojíždí bílý auto. Tak jsem se zaradovala, říkala jsem si, to by bylo fajn, kdyby to bylo naše auto, kdyby to byl Luděk. Tak jsem se začala do toho auta dívat, najednou vidím blondětou hlavu. Nějaký Němec asi. Poznávám Luďka. Abych na sebe upozornila na té zastávce, tak jsem na něj začala mávat a smát se. Luděk se otáčel, mával na mě, smál se. Já si říkám, fajn, tak mě vidí. Tak vám přicházím k tomu autu. Najednou padla zelená, ona to šlápa odjel. Jsem takovej blbej zvyk z autoškoly. A když jsem tedy přijela domů, tak mu to celý vyprávím, co to mělo znamenat na tom Jiráskově mostě. On se tak na mě podíval a říkal, jo, to jsi byla ty? No, prosím tě, no. Co já mám čas akorát tak se dívat na každou holku, která na mě mává, jestli náhodou to není moje manželka. My to máme asi v rodině, nebo co, protože moje žena kvůli tomuhle zpívá například.